Manželka za 50 ovcí a svobodné jeviště. To byly dva tituly, které v rámci festivalu o lidských právech s názvem Jeden svět schlédli rožnovští gymnazisté. První z nich se týkal domluvených sňatků v Afghánistánu a podle očekávání vyvolal reakci hlavně u dívek. Vůbec jsem netušila, že to tam takhle chodí, že ty ženy se tam takhle s nima obchoduje. Bylo to hodně takové zvláštní vlastně v dnešní době, že si může holka vybrat, koho chce, může chodit a tam už vlastně v 9 letech už má vybraného manžela, který je třeba o 50 let starší než ona a vůbec si ho třeba ani nezná, pak mu je prostě prodána, dojde do rodiny úplně někam třeba na druhý konec toho státu a nemá vlastně možnost s tím nic udělat. Bez odezvy nezůstal ani druhý snímek Svobodné jeviště, který pojednával o současné situaci v Bělorusku. Ta byla přiblížena prostřednictvím příběhu ilegálního divadelního spolku. Na mě osobně zapůsobil víc ten druhý film, protože jsem si neuvědomoval, jaká situace politická je v Bělorusku v současné době. A přišlo mi to jako docela překvapující, když země, která má blízko k Evropské unii, je na tom takhle s politikou. Zájem o jeden svět ze strany rožnovských škol vedl letos ke zvýšení počtu promítacích dnů. Tento rok se nám podařilo naplnit školní projekce celý týden, každý den máme dvě, takže celkem 10 projekcí, na které se přijde podívat přibližně 1800 dětí. Jednotlivé projekce jsou rozděleny podle věku diváků, kterému je přizpůsoben i výběr jednotlivých snímků. Letos se jeden svět v České republice konal už po 13. Do Rožnova zavítá zase za rok.